Vasný den, milí diváci a posluchači, vítejte u dnešního podcastu s číslem 35. A dnešní téma, které jsem si vybral, je jedno z témat, které jste mi doporučili na Facebooku. A to je téma, jak se správně rozhodovat. Jak se správně rozhodovat pro to, co chci nebo nechci udělat? Můžeme být v životě postaveni před různé zkoušky nebo před různé rozhodnutí, kdy je to samozřejmě pro nás třeba důležité nebo i nedůležité, ale zkrátka je potřeba se nějakým způsobem rozhodnout. Rozhodně jsou lidi, kteří to rozhodování mají mnohem snazší a jsou lidi, kteří ho mají mnohem těžší. Když se na to podíváme například z pohledu astrologie, tak tam ne, že bych se v tom nějaké stravy znal, ale vím, že jsou určitá znamení, která u toho rozhodování mají celkem problém, takže samozřejmě může to být i takto dáno astrologicky. Ale já s tou astrologií, já ji uznávám, je to skvělá věc, ale mm, nechtěl bych, aby právě se lidé skrze astrologii dostali do. Uh, že, jako do, že mají nějakou výmluvu. To znamená, já jsem tohle, takže to tak mám a nic s tím neudělám. Takhle bych to úplně neviděl. Já tu astrologii beru tak, že nám říká různé predispozice, kdy jsou nám nakloněné různé hvězdy a planety. To znamená, kdy je vhodné něco dělat nebo nedělat, ale určitě to neberu tak, že Zkrátka, jsem tohle, takže mám problém s rozhodováním a nedá se s tím nic dělat. Rozhodně takhle bych to nechtěl pojmout, protože si myslím, že v životě se dá změnit všechno. No a pokud si člověk najde nějakou omluvu nebo výmluvu, proč něco u sebe nezměnit, protože už je to nějak jasně dané, tak pak na sobě nemůže úplně tolik pracovat. Další u toho rozhodování hraje hlavně roli. Logika. Já bych se tady u toho obrátil na jednu úžasnou věc, která, která mi dala takové základy do práce na sobě. Ne každý to tak bude mít, ale jmenuje se to MBTI. Já jsem už o tom měl vysílání. Je to vlastně Myers Bridžův, vlastně typologie, indikátor v překladu a vlastně dá se to najít i v češtině krásně na Wikipedii, nebo si můžete pustit to moje vysílání, stačí se zadat příznaky transformace MBTI. A je to vlastně osobnostní test, který je navržený tak, že si zodpovíte na čtyři otázky jak vnímáte okolní prostředí, jak získáváte informace, jak zpracováváte informace a váš životní styl. A máte tam vždycky dvě možnosti, což je písmeno, takže vnímání okolního prostředí, tady máme extraverze, extroventi intenzivně vnímají okolí a jsou zaměřeni na kontakt s lidmi a s realitou, rádi mluví, vyjadřují své pocity, mohou se cítit nabití a uvolnění ve společnosti, No a introverze je I, to extraverze bylo E, introverze je I. Introverti se dokáží soustředit na maličkosti a hlavně na myšlenky a pocity. Nevyhledávají tolik kontakt s okolím, který jim někdy může být i nepříjemný a raději poslouchají, než aby se zapojili do konverzace. Raději dříve promyslí, co řeknou, než aby ze sebe chlili nesourodé informace. Mohou upřednostňovat samotu pro odpočinek. Ve společnosti spíše energii vydávají, než přijímají. A to je právě to, že základní rozdělení psychologie člověka je právě na introverzi a extraverzi, to znamená, jak právě vnímají ty lidi ten svět. A zase oboje dvoje mají svoje výhody a nevýhody. Extraverti se cítí dobře ve společnosti, když to velmi zjednodušíme, introverti se cítí sami nejlépe, když jsou sami doma třeba. No, a to není uh, samozřejmě ideální, protože ideální je se cítit dobře, jak ve společnosti, tak se cítit dobře i doma. Takže uh, tady ta extraverze, introverze se dá uh, zkoumat různě a zjišťovat si na procenta, třeba skrze nějaké psychologické testy. No, a samozřejmě, jako ve všem, je ideální 50 na 50. A dostaneme se ještě k tomu dalšímu. Uh, takže člověk si vybere, co na něj sedí, napíše si písmenko, takže v mém případě je i introverze. Získávání informací, buď je to skrze smysly, což je S. Smysly upřednostňují fakta a současnou situaci. Lidé s touto charakteristikou jsou více spřaženi se skutečností, raději věci používají, než aby se zabývali tím, proč a jak fungují. No a pak je intuice, což je N, intuition, intuice upřednostňuje myšlenky, teorie a fantazie, intuitivní, Intuitivové rádi dělají věci pokaždé jinak, zkoumají, co se, proč a jak děje a jak by se to dalo dělat lépe. Spíš než praxe a to, co je, je přitahuje budoucnost a různé abstraktní teorie. Takže zase v mém případě N, intuice. Pak máme zpracovávání informací. To máme buď skrze myšlení. Tito lidé lépe často pracují s daty a s čísly, než s pocity a lidmi. Bývají neústupní a neohledu plní. Myšlení vede k lepšímu řešení problému a zakládá se na číslech, faktech a logice, to je správný versus nesprávný, pravdivý versus nepravdivý. To je tedy T, -čko. no a pak je cítění, F, -ko feeling. Cítění rozhoduje, podle, cítění rozhoduje podle pocitu z věci, to je dle hodnoty spravedlivé, nespravedlivé, lepší, horší, více nebo méně. Citové založení lidé dávají přednost dohodám, často jsou empatičtější a rádi dělají ostatním radost. Takže v mém případě to je F. No a pak máme právě ten životní styl, ke kterému se chci dostat a to máme tedy Usuzování, což je, je je. Lidé s dominantním usuzováním, souzením, inklinují k postupným řešením, přičem však dovedou záležitost dokončit a to přiměřeně rychle. Jsou dobří v plánování, například si rádi před výletem naplánují, které památky navštíví, a předem si rezervují hotel. Potom je vnímání, což je P jako perceiving. Lidé vnímající spoléhají na subjektivní mínění a nechávají si všechny možnosti otevřené. Občas se jim nejlépe daří pod tlakem, a to dokonce v časové tísni. Když už je v poslední možnost, když už je poslední možnost něco udělat. Pokud usuzující výlet dobře promýšlejí, vnímající jsou přesným opakem. Ráno se probudí, usmyslí si, že si udělají výlet a všechno začnou řešit teprve, až k tomu nastane potřeba. To je, často dobře zvládají řešit věci i takzvaně na poslední chvíli. No a tady mám třeba. Uh... No a když si to mám dohromady, tak tady mám INFP, což si pak člověk najde, protože je 16 druhů osobnosti právě v kombinaci těch písmen. No a máme tady snílek, umělec a vlastně ten popis té osobnosti. No a tady pro nás v rámci toho když si to člověk udělá, tak právě zjistí různé silné stránky, slabé stránky. Stačí si zkrátka najít MBTI test. No a pokud právě tam máme to ječko, čili usuzování, tak ti lidé plánují hodně no a musí mít všechno rozhodnutí něčím podložené. Pokud já, když mám tady to INFP, tak to je vlastně, řekněme, to, to ta osobnost, která je nejvíce vlastně řekněme odtržená od reality vlastně ten snílek, tak právě nejedná na základě fakt a logiky, jedná hlavně na základě emocí, navíc samozřejmě se rozhoduje i v rámci toho, jak to vnímá, jak to cítí. No a když máte například, že vám tady vyjde E, extraverze, S, smysly, myšlení T a usuzování je, to znamená S, to J, což je přesný opak mě, tak to jsou lidé, kteří právě, jak je to tady nazvaný, soudce, ředitel a to jsou právě lidi, kteří potřebují mít řád, potřebují, jsou to lidi, kteří poslouchají hodně autority, mají prostě všechno naplánovaný, nemají rádi jakýkoliv změny a tak dále. No a když člověk si takhle zjistí, jakou má tu osobnost, tak s tím samozřejmě může i nějakým způsobem pracovat, protože právě Není dobré být INFP jako já nebo esetojo jako například můj jeda Je dobrý být všechno, to znamená mít oboje dvoje ty polarity a umět je nějakým způsobem přepínat. To znamená, může být člověk, který se rozhoduje velmi rychle na základě třeba emocí, no ale pak může dělat chyby, protože je ovlivněný emocema takže udělá chybu. No a pak je člověk, který zase se rozhoduje na základě logiky, no a to je zase člověk, který si všechno hrozně rozmýšlí, důmá nad vším, no ale ten zase pak může dojít k nějaké k odpovědi třeba za půl roku, když něco si chce rozhodnout, zatímco ten druhý člověk se rozhodne během pár vteřin. A oboje dvoje není dobře, protože jsou rozhodování, které jsou důležité, takže impulzivní lidé, kteří se rozhodují rychle, například, já nevím, skočí hned na nějakou půjčku, přijde nabídka půjčky, oni jo, to je super, a jdou do toho a třeba se, třeba se zadluží. A pak jsou lidi, kteří si to přečtou, že jo, rozváží si to, spočítají si to a řeknou, a to je nevýhodný, a vlastně si to nevezmou. Takže v tuhle chvíli, kdy se rozhodeme o něčem důležitém, co nás může potom do budoucna nějakým způsobem ovlivnit, tak rozhodně není dobré být impulzivní, ale zase na druhou stranu, když to jsou rozhodování jako maličkosti, kdy například mám kamaráda, který, kdybyste mu řekli, dáš si čaj nebo kafe, tak opravdu musíte počkat pět minut, než vlastně vám řekne tu svoji odpověď, tak to zase není úplně ideální. Jo, takovýhle lidé, kteří mají potřebu se hodně rozváhovat, rozvážit si to, rozhodnout a tak dále, tak se to určitě hodí zase zapnout tuto funkci ve chvíli, když řešíme něco důležitého, no a pak ji zase vypnout, když jde o úplné banality. Jak se správně uh, rozhodnout? Uh, je, je důležité dbát na ten úvodní uh, pocit, než nás uh, začne nějakým způsobem jiná složka nás samotných přesvědčovat, kdy například někdo přijde a řekne, hele, půjdeš se mnou, uh, já nevím na kafe a teď jako ty mě se vůbec nechce. A pak najednou, no ale tak je to kamarád, jo, takže měl by si a to, to. Takže vlastně ten prvotní pocit, že se nám jako nechce, je ten, který byste měli poslouchat. A takhle je to téměř u všeho samozřejmě říká se, že když se něčeho bojíte a nebo anebo něco nechcete, že byste to jako měli udělat. Já s tím zase tak nesouhlasím, určitě to není jako... Nebo takhle, je to dost častý, ale není to určitě, nedá se to aplikovat úplně na všechno, protože někdy zkrátka můžete vnímat, že ta zkušenost bude velmi negativní, Protože se vám do toho nechce. Takže je dobrý se rozhodovat na základě nějakých těch pocitů, kdy opravdu je dobrý se zavřít oči, Klidnice, pár vteřin, minut prostě jenom tak dýchat. No a pak si představit, že udělám to a, neu, a, neu, a neudělám to. No a ve chvíli, kdy řeknete, udělám to, tak najednou cítíte, jak jako se jako klepete, jste nervózní, jako, jako, bolí vás břicho, a pak řeknete, neudělám to, a najednou je to jako kdyby z vás spadnul desetikilový kabát. Tak samozřejmě tam už bych to vnímal jako, že ne, nedělejte to, protože ten pocit z toho, že se vám ulevilo že se vám prostě uděl, se vám ulevilo, že to dělat nebudete, je prostě skvělý. Jo? A to bylo, to bylo kolikrát, že třeba, v, třeba to hodně vnímal u Avi nebo třeba i u sebe, že jsme třeba něco chtěli udělat, naplánovali jsme to a teď jako no tak už to máme naplánované, tak to prostě uděláme. A pak jsme se na sebe tak jako třeba podívali, řekli jsme, jo, mně se to moc jako nechce. A teď jako ten druhý řekl, no my taky ne. A najednou se nám úplně ulevilo, jo. Tak tam je to takový, že je potřeba tyhle ty pocity poslouchat a hlavně se zbavit takového toho musím to udělat, protože já rozhodně rozhoduju věci na základě toho musím, nemusím a to například, když mi přijde předvolání k soudu, že mám mít, já nevím, svědčit, že jsem obviněný z vraždy, tak tam samozřejmě musím, že jo, ale jakmile mi přijde pozvánka na oslavu, tak jako tam nemusím. Tam, když chci, tak tam půjdu, ale není to jako, že tam musím. Takže já rozhodně mám takový situace, nebo rozděluju to na to, když musím a nemusím. No a ve chvíli ten je třeba si ten život udělat tak, aby se nám neustále zvyšoval počet věcí, které nemusím a snižoval se nám počet věcí, které musím. Nebo například, když máte splatit, že jo, tak prostě máte splátku, tak ji prostě musíte splatit. Když ji nesplatíte, přijdou, přijdou penále, exekuce nebo něco takového. Takže to je něco, co zkrátka musíte. No a proto je potřeba si taky hodně rozhodovat, jestli je to opravdu důležité, Uh, jestli není lepší se na to rovnou vykašlat. Já jsem třeba měl kdysi uh, kamaráda, který byl velmi chytrý, ale až mu to nedělalo úplně dobře. No, a uh, on třeba, když si chtěl koupit auto, tak se rozhodoval opravdu půl roku, uh, zjišťoval si ceny všech součástek, kde jsou nejbližší servisy, poruchovost, spotřebu, dlouhodobou, jo, a foura si četl a opravdu půl roku si vybíral auto. No a po půl roce si vybral Ford Mondeo. No a když si ho koupil, tak za nějakých 14 dní, za tři týdny ho zbořil, takže ho musel dát se šrotovat. Tak jsem si říkal, nebo neříkal, že v tu dobu mě to nenapadlo, ale teď jsem si zpětně, když jsem se na to vzpomněl, jsem si říkal, a co ti ty masiv vesmír chce říct. Jo? Takže zase musí to člověk mít v nějaký ty harmonii, že zase není úplně nejlepší rozhodovat se hned, být, být jako úplně maximálně rozhodný a zase není úplně nejlepší být nerozhodný. Jo? Vždycky je potřeba si e, to nějakým způsobem navnímat, počíst si o tom, e, poslouchat tu svoji intuici a vlastně ověřovat si ty e, různé věci, kdy třeba vám přijde nějaká možnost, řekněme e, nějaké spolupráce nebo nějakého produktu nebo cokoliv, tak zkrátka si to dáte do, vy, do vyhledávače, přečtete si nějaký recenze lidí a můžete si dohromady dát nějaký úsudek podle zkušeností jiných lidí. Já třeba, když například takhle se třeba rozhoduju, tak vždycky si čtu nebo beru na v, v úvah pouze zkušenosti, které, nebo nějaký komentáře, které jsou právě z reálných zkušeností když tam někdo napíše třeba, ten, ten člověk už je mi od pohledu nesympatický, tak je jasný, že ten produkt byl blbost, například. Tak já si řeknu, ta jeho věc, jako jo, to vůbec o něm nic neříká. Ale když někdo řekne třeba, hele, zkusil jsem to, nevyšlo mi to, tak si řeknu, dobře, tak třeba byl ten člověk, člo, člověk zablokovaný. A najednou tam napíše druhý člověk, třetí člověk a najednou vidíte deset komentářů, jako byl jsem tam, nic se nestalo, je to špatně a to, tak už si řeknete dobře, no tak mají s tím lidi blbý zkušenosti, tak to asi bude, pravda. Já třeba osobně bych nikdy nedoporučil nic, s čím bych neměl sám zkušenosti. Jo, takže vždycky, když něco zkouším nebo když něco doporučuju a třeba nemám ty zkušenosti, tak vždycky tam píšu. Nemám zkušenosti, je to jenom nějaký můj to. Ale jakmile zkouším nějaké věci, odčarování nebo nějaké produkty na sobě a fakt mi pomáhají, tak to vždycky nějakým způsobem sdílím nebo to doporučuju. Protože mám s tím zkušenosti a můžu takhle skrze tu svoji zkušenost, kterou právě tak nazdílím, tak můžu lidem pomoci se lépe jako rozhodnout. No ale jak se vlastně správně rozhodovat, tak určitě je dobrý, pokud je ta věc taková, že si o ní můžeme něco počíst, že si o ní můžeme něco zjistit, tak je určitě dobrý si o tom něco zjistit, nevěřit slepě všemu, co vidíme, Protože ty stránky, já třeba když se když se rozhodnu, a je to něco důležitého, tak se rozhodnu na základě teda práce s kivadlem, když se tam teda kivadla těch nahoře, což mi zatím nikdy nesklamalo, ale když samozřejmě tyhle věci nemáte, tak je potřeba opravdu dát na tu intuici. A zase neříkám to tak, že se na všechno ptám s kivadlem, jo, to rozhodně ne. ale je taky dobrý si uh, přečíst třeba uh, ty že, uh, reference těch lidí. Taky asi to není úplně dobrý číst na těch stránkách, protože tam oni můžou dávat pouze nějaké pozitivní reakce, nebo si například můžou psát sami. Takže mnohem lepší je si to číst na nějakých veřejných serverech, na nějakých hodnotících serverech, kde samozřejmě už je to trošku zabezpečený. No a to jenom mluvíme pořád o těch nějakých produktech nebo tak. Ale jak se rozhodnout, co dělat třeba v životě, tak vždycky je potřeba si uvědomit, jestli to skutečně chci. Já jsem dělal před pár podcastama, jsem dělal podcast, jak zjistit, co skutečně chci. No a to je při rozhodování velice důležitý. Jo? Protože máme různé kritéria, podle kterých se rozhodujeme. Nějaký kritérium bude, může být třeba, je to pro nás prospěšné, nebo vydělá mi to peníze, nebo udělá to radost nějakému člověku. Jo? A to samozřejmě jsou různé kritéria, které je potřeba brát v potaz, že když to děláme opravdu jenom kvůli někomu jinému, tak samozřejmě to asi není úplně to správné rozhodnutí. Mě teď napadl zase nějaký blbý příklad, kdyby, kdyby, partner chtěl po ženě, ať si prostě zvětší prsa, a ona, ona, by nechtěla, že to je prostě, já nevím, bolí to, je to nechutný, budou mít problémy, nechci mít větší prsa, ale prostě řekne, no tak já to pro něj udělám, aby mě, neopustil aby mě nevopustil například, já jenom říkám nějaký příklady, tak to samozřejmě není dobrý vlastně způsob, jak se, roz, jak, jak se rozhodovat. Je tam vlastně nějaký tlak, je tam vlastně něco, co nás do něčeho nutí, co my sami ani vlastně nechceme a to není úplně ideální. To samé rozhodovat se třeba kam půjdu na školu, rozhodovat se kam půjdu do práce, tak tam většinou hodně do toho zasahují názory ostatních lidí nebo to, co nám vnukli nebo nějakým způsobem vštípili rodiče v dětství nebo při dospívání, že musíš jít tam, aby si byl tohle a tohle. Tak takovéhle věci je potřeba se zbavit a rozhodovat se opravdu jenom sám na sobě, sám vlastně od sebe a ne, nebýt ovlivněný nějakými cizími vhledy nebo tak. Samozřejmě můžete si nechat poradit, ale je vždycky dobré se rozhodovat nebo zase rozhodovat. Vždycky je dobré si uvědomit, jestli ten člověk nám chce skutečně pomoct nebo nám chce jenom ublížit, protože spousta rad může být pouze proto, aby vás od toho odradili, protože vnitřně ví, že by vám to pomohlo a to oni třeba nechtějí. Takže já osobně uh, bych si třeba nikdy nezašel pro radu k rodičům nebo k rodině. Uh, protože i když vím, že třeba chtějí pro mě něco dobře, tak stejně pořád uh, to tam může být podvědomě ovlivněné. Oni to samozřejmě nemusí dělat vědomě, že jo? oni by si řekli v hlavě, ty jo, ono mu to pomůže, tak mu radši, že řeknu, že to je blbost. To rozhodně ne ale oni zkrátka jsou nějakým způsobem, nebo ne, teď mluvím přímo o mojí rodině, ale přímo mluvím o těch lidech. Oni prostě můžou být vnitřně ovlivněný, nesmí mě předůst moje, moje dítě. Nesmí dosáhnout něčeho, to byste se až divili, Kolik rodičů nepřeje svým dětem, protože nechtějí, aby dokázali víc než oni. Protože to, že dítě něco dokáže, tak tomu rodiči pak připomíná, že on to nedokázal. Jo, může to tak být, neříkám, že to tak je ve většině případů, ale může to tam takhle být. Takže určitě je dobrý zajít si na radu k někomu, u koho víte, že opravdu to s váma myslí dobře protože vám může říct klidně i nějaký hnusné věci, může vám říct i věci, které vás budou bolet, ale když víte, že vám to říká z lásky, že vám to říká proto, abyste se něco uvědomili a neříká vám to proto, aby vám ublížil, tak to jsou určitě rady, které je potřeba, které je určitě dobrý vnímat. Když když prostě víte, že ten člověk má v tom třeba nějaký zkušenosti nebo zkrátka e, něco prožil, než když se opět ptá, co si o něčem myslí, protože zase to jeho myšlení může být ovlivněné nějakýma různýma podvědomýma věcma. Takže je taky dobrý se klidně rozhodovat na základě nějakých názorů nebo poznatků, který vám dají ostatní lidi, ale je potřeba si uvědomit, jestli ty lidi vás mají opravdu skutečně rádi a chtějí, abyste se, abyste se rozhodli dobře. A stejně to rozhodnutí máme všichni svobodnou vůli, takže to rozhodnutí všechno je na vás. Takže vy jste stejně ten, kdo nakonec to rozhodnutí udělá. Takže je pak na vás, jestli se necháte strhnout tím, co vám řekne. Pak zase není úplně nejlepší svalovat na něj vinu, takže vám to nevíde a vy řeknete, no ty jsi mi to poradil, za, za to můžeš ty. To rozhodně úplně není. Protože on vám něco řekl, nebo i kdyby vám stlačil a říkal vám prostě udělej to, udělej to, tak vy máte pořád svobodnou vůli ve všem máte sobnou vůli. A když třeba lidé říkají, jo, tady uh, prostě banka mi sežrala, zadlužila a tak dále, tak uh, já vždycky říkám, držel vám někdo pistol u hlavy, když jste podepisovali tu smlouvu. Jo, já vím, že jste třeba k tomu byli donucení kvůli nějaký nepříznivý situaci, ale když člověk si uvědomí, že si opravdu ty věci tvoří sám a že se do toho dostal sérií různých rozhodnutí a zkušeností a situací z minulosti, tak víte, že v té situaci jste, protože jste tam nějak odbočili, před deseti lety jste jste ještě někam odbočili. A zkrátka, vy vlastníma mini rozhodnutíma, které jste udělali v minulosti, jste se dostali do situace, v jaký jste teď. No a u toho rozhodování, tak samozřejmě důležité je taky se rozhodovat ne pod emocí. Toho je dobré se vždycky zbavit, protože v tom zápalu emocí můžeme opravdu udělat různé věci, například nějaké prohlášení na Facebooku nebo napsat někomu něco negativního, je, prostě jedovatého, určitě je dobrý vždycky počkat, prodýchat to, vyspat se na to. To rozhodně je na to důležité, na to rozhodování. Pokud to rozhodování máte tak například, že můžeš se rozhodnout dnes nebo zítra, tak určitě vždycky to udělejte zítra, jo, vždycky. Aspoň podle mě. A jakmile to bude rozhodně se tady a teď, tak zkrátka, nechte si aspoň chvilku na tu promyšlenou, ale je potřeba si uvědomit, jestli to fakt chci, jestli to vnitřně se mnou nějakým způsobem rezonuje, jestli přijímám zodpovědnost za to rozhodnutí. Když například někdo chce, aby se třeba do něčeho, řekněme, investovali, tak vy v sobě musíte mít nastavený, ano, jsem připravený o ty peníze přijít. Nebo jsem připravený vydělat jo, z těch peněz například vždycky tam musí být nějaké vaše smíření s jakoukoliv možností, což je taky dobré rozhodovat se na základě toho, když vím, jaké jsou pro a proti, takže se určitě také doporučuje napsat si to na papír, různé pro a proti a pak si to třeba spočítat a zjistit, kolik máme pro, kolik máme proti a opravdu se si nad tím sednout a přemýšlet, že třeba, já nevím, si chcete koupit psa a teď nevíte, tak si napište pro, budu mít mazlíčka, proti budu muset po něm uklízet, pro budu mít prostě partiáka, se kterým budu moct chodit na procházky, proti je to závazek na 10 let a tak dále, tak dále, nebo na 15 let, to je jedno. A prostě si napište různé věci, co vás tu, v tu chvíli napadají a tím se vlastně i pořádně dozvíte, co v sobě skutečně máte. Ono nejlepší je ty věci na ten papír psát jakoby já nevím, jak bych to řekl, bezmyšlenkovitě. Jo? Prostě to tam napsat, psát to, moc nad tím nepřemýšlet úplně jako logicky. Ona ta logika nedělá vždycky dobře. Jo? Hlavně je důležitý, jak jsem říkal, přestat jí vypínat. Dokázat být, ať už se rozhodovat na základě citů, anebo se rozhodovat na základě teda nějaký logiky, protože znám dva lidi, kteří jsou pet, prostě takový opak, jak může to být. A opravdu ten člověk, který se rozhoduje na základě logiky, tak pro něj jsou všechno jenom čísla. Pro něj není vůbec pocit. Pro něj je to jenom pravděpodobnost, statistická pravděpodobnost, procentuální jo, a tohleto. A opravdu je to na tom, na tom člověku vidět, že, je celý jeho život je v ži Celý rozhodnutí v jeho životě je založeno pouze na nějakých matematických funkcích například. A pak je zase druhý člověk, který všechno jenom v těch emocích, ale to taky není dobře, protože se může nechat ovládnout nějakou emocí, která třeba, třeba vyvěrá z nějakého traumatu z dětství a samozřejmě může udělat nějaké blbosti, takže ani, jeden, ani jednu možnost nevidím úplně reálně. No a já když jsem třeba si zjišťoval to INFP, nebo je to MBTI test, jak jsem říkal na začátku, tak tam jsem si zjišťoval ty procenta a opravdu tam byly drtivě jako na té jedné straně, jo? to znamená introverze třeba 90, extraverze 10 jo? a takhle. A pak jsem si ten test dělal po pár letech a opravdu už mi to vyšlo třeba introverze 60, extraverze 40 například. Já už si to nepamatuju. No a to je právě přesně to, co bychom měli dělat. V tom životě se dostat do toho středu, nemít ty extrémy, nevodrážet se od mantinelu z jedné strany na druhou, nemít takový to jako jednou si dole, jednou nahoře. Ne, je úplně nejlepší mít dlouhodobě, trvale, stejnou náladu klidnou, být vyklidněný, být v té harmonii, být v té, být v té rovnováze, být v té stabilitě. A to je pro nás důležitý a to samý i s těma věcma. Nebýt pišný, já jsem byl vždycky pišný na to, že jsem introvert, vždycky jako jo, všichni extroverti, co se jo, zajímají o svět kolem sebe, tak jsou prostě hrozný a já jsem úplně nejlepší introvert. A už to tak nevidím, jo? protože když jste ve společnosti, tak vám to ubírá energii, když jste sami, tak vás to nabíjí. Extravert zase, když je ve společnosti, tak ho to nabíjí, když je sám, tak ho to ubíjí. No a proč to nemít tak, že vás bude nabíjet jak společnost, tak i být doma? Jo? Takže je potřeba se vždycky, vždycky rozhodovat na základě rozumu, na základě vnímání svých i jako emocí. Protože to, že něco nechcete nebo vůči tomu cítíte nějaký odpor, tak to může být zkrátka to, že se vám pak při rozhodnutí může otevřít nějaký karmický věci z minulých životů, které nejsou úplně zrovna vhodné a můžou vám hodně jako ten život celkově pokazit. Takže já bych v tom viděl i takovou trošku rovnováhu. Určitě najít si jiné názory, jiných lidí, samozřejmě lidí, kterým věřím, lidí, který uznávám, který respektuju a u kterých vím, že chtějí, co je pro nás jako by to nejlepší nebo to, to, co je dobře. A nedoporučuji teda úplně s rodinou, pokud s nima nemáte úplně nejlepší vztahy. Pak si o tom něco zjistit, přečíst si případně třeba tím kivadýlkem nebo i nějakou tou, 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 tou meditací od míry zelenky se zkrátka nějak mm, pročistit, uklidnit napojit a zkrátka ptát se těch nahoře, kteří jsou schopni ty, vidět, ty, věci vidět hodně uh, nezaujatě. Jo, já když se třeba ptám s kivadlem, tak se vždycky, když se něco ptám, tak si pak kontroluju ty otázky různé a jedna z těch otázek je, jsem schopný vidět to očima ducha. Jo, to znamená, jsem schopný to vidět nezaujatě pohledem toho nahoře, který opravdu je schopný ty věci vidět tak, jak jsou a ne tak jak, jako by ovlivněný e, nějakými emocemi nebo nějakými e, věcmi z minulých životů. Takže určitě bych takhle doporučoval postupovat, ono to samozřejmě není všeobecný, nějaký recept na všechno, jenom jsem chtěl tady nějaký poznatky ohledně toho rozhodování, ale vždycky je dobrý se opravdu navnímat a říct si ty dvě varianty. Jo, půjdu do toho, nepůjdu do toho. A Jakmile tam bude jakýkoliv strach, jakýkoliv pochyby, tak je potřeba je zkoumat, věnovat se jim, zjišťovat, jestli je to oprávněný, nebo jestli je to zkrátka jenom nějaká ozvěna z minulých životů, a nebo jestli opravdu vám ty nahoře říkají, nedělej to, jo, protože se ti to vymstí, nebo se ti to nevyplatí. Takže já samozřejmě všem přeju, ať se rozhodují, jak, jak, jak nejlépe dokážou, ať všechny ty jejich rozhodnutí nesou plody. A samozřejmě spousta rozhodnutí nás dovedou do špatných situací, ale to jsou zase nějaké zkušenosti, to jsou zase nějaké prožitky nebo zážitky, které tady máme zažít. A když jste se rozhodli, že něco uděláte a bylo to špatně, tak už se třeba rozhodnete to příště neudělat. Takže to zase bylo k dobru. Takže určitě nespadněte do nějakých, jako já prostě se špatně rozhoduju, takovej jsem od malička nebo od jak živa, takže už s tím nic dělat nebudu. Rozhodně to tak není, můžete to nějakým způsobem se toho zbavit. Například jeden z příčin, který si uvědomuju z minulých životů u těchto lidí, je například, že právě udělali rozhodnutí, kde následkem byla smrt. Když třeba řeknu nějaký příklad, měli jste možnost rozhodnout se, pro kterého třeba vůdce se přidáte, byly dvě armády proti sobě a teď vy jste jako furt, jo, ke komu se dám, tak se, tak se dali k tomu jednomu a třeba jste byli zabiti, no a nebo nějaký, nějaký, jiný traumíčko, no a pak zkrátka v sobě máte uložené takové to, jako když se, když se pro něco, když se pro něco rozhodnu, bude to bolet například, nebo stane se mi něco špatného. Takže určitě je potřeba i proskoumat třeba důvody, proč mám problémy s tím rozhodováním, protože to není jen tak, není to úplně normální nemoc se rozhodnout. No a teď jak se správně rozhodnout? To už záleží na všech těch faktorech, o kterých jsem mluvil. Takže jedna věc je zbavit se všeho, kvůli čemu se se nedokážu rozhodovat efektivně. No a pak ještě nastavit to, abych se rozhodoval opravdu správně tak, jak se rozhodovat máme. Takže to byly jenom takový rychlé, aktuální myšlenky na toto téma. A já vám moc děkuji za to, že jste poslouchali. Mějte se krásně a samozřejmě přeju krásné ráno, krásné poledne, krásné odpoledne, krásný večer a krásnou dobrou noc.